Přímo hleď! Levo hleď! Bratře veliteli družstva okres Kutná nad Sázavou jsem připravena k provedení prvního kola hasičské soutěže. Je to ono. Jo, je spíš něco v krámaně, to je jiná dobře. Do 15, 17, 14. No já vím, že si to říkala, že jsou 17. No počkej, no Jorik vlastně, až on dražil taky teď stále, ne? Jo, a tam jdou ještě. Nevadí, makej! Makej, makej, makej! Jelej! Jeden! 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 Sopník. Thank you.
Makej, makej! Makej, makej, makej! Metrů. Startovní čára je zde vyznačena, na druhé straně je rovněž tak startovní čára vyznačena. Mezi čárami je potom vyznačeno předávací území, který může vybíhat ze startovní čáry tehdy, když proti se překročí čáru. Tuto všechny překážky musí být překonány, pokud se vám to nepodaří, může se vrátit. Na kladině musí vždycky došlápnout při plnění disciplíny. Na to máte dva pokusy a druhý pokus v případě využití prvního pokusu. Sempre.
Škrlovice 1.
Teda věkovej průměr 59,2 leto. Takže prosím, celé družstvo vystoupilo. Jo! Tak mladíci, koukejte. Yeah.
On to neumí pít. On to neumí. Co to smí prosit? To se musí pofrýzat. Ještě kapitán.